Ježíši na nebesí, pošlete jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš dnešní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našich viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Amen. Zdravá vás Maria, milosti plná, máš s tebou požehnaná, ty jsme si ženami a požehnaný plod života tvého. Ježíš, svatá Maria, Matko Boží, pros za nás již tajní i v hodinu smrti naší. Amen. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i Ježíše Krista, syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, ukřižován, umřel, je pohřben, jest, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha, Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Amen. Věřím, Otče, obětuji ti těla, krev, duši, božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věřím, Otče, obětuji ti těla, krev, duši, božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věřím, Otče, obětuji ti těla, krev, duši, božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Věřím, Otče, obětuji ti těla, krev, duši, božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné
chrámy k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Věří Otče, obětuji ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení, buď milosrdný k námi k celému světu. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi i nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi i nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi i nad celým světem.